Dámy a pánové, naším dalším hostem je Froména Virglerová. Froména Virglerová, já se omlouvám, že to jméno neumím tak dobře říct. Froména Virglerová je vlastně programátorka. Je to tak. A no, taky o vás psali, jako, že jste taková komputerová odbornice vlastně. Ale vy jste naším hostem proto, a teď mě musíte pomáhat, protože já jsem v tom poměrně diletant. Tomu se říká polyamory. Polyamory. Polyamory vlastně je to, že teda nemusíme žít monogamně nebo s jedním mužem jenom, ale není to jako nic utajovaného, je to vlastně domluvený. V zásadě to, že o tom všichni zúčastnění vědí a že s tím všichni souhlasí, tak to je úplný základ. To je základ. Bez toho je to podvádění. Polyamorie. S tím je to polyamory. Takže tomu se říká polyamory. Polyamory. Já jsem říkal polyamorie, čili abych to rád uměl přesně tohle. Polyamory. No, a na vy sama teda jste na to přišla jak na polyamory? Měla jste nějakýho amora a pak se objevil poly druhý nějaký? Mně asi vždycky přišlo takový zvláštní, proč se jako ty lidi nemůžou dohodnout. Takže... Jo, tak vám se to povedlo se dohodnout? Nám se to povedlo, jo, určitě. Nám to myslíte jako komu? Vám? A třeba bývalým partnerům. Těch bylo kolik? Tak v té době, kdy jsem jakoby... Začínala polyamory, tak jsem byla já a dva partneři. Dva. No a teďko ten jeden byl první, že jo? Mm-hmm. To je takový citlivý místo tam. A teď jako, jak jste mu sdělila, že se tam objevil polyamory druhý? Jo, no my jsme už na začátku toho vztahu spolu mluvili o tom, že jako radši, než aby jsme se někdy podváděli, že si radši jako řekneme, jak věci všechno. Jsou. Jo, jo, aha. No a potom nastala ta situace, že jsem se zamilovala do kolegy v práci. Aha. Asi po 1,5 roce toho vztahu. Vašeho kolegy. Mého kolegy. Vašeho kolegy. A řekla jste mu teda... A prostě jsem to nějak jako jednou řekla, že taková je ta situace. A on? No a on řekl, no já si vzpomínám, že jsme o tom mluvili a mě by to vlastně jako nevadilo. Jo, to je zajímavý. Co on dělal? Taky programátor. Taky programátor. A on řekl, že by mu to nevadilo. Uh-huh. A tím byste získala jaksi teda dva partnery. Ano. No a teďko, ale promiňte, tam je určitě i problém s organizací trošku, ne? No ne, určitě, tak jako každý den třeba v poledne začne být jako otazník, kam půjdete večer, nebo jste bydleli všichni pohromadě? Ne. Takhle v tom prvním vztahu jsme to ještě neměli, ale potom v druhém vztahu, takovémhle mém, tak jsme měli strašně dobrý systém. My jsme měli Google kalendáře a všichni jsme si je navzájem sdíleli. Takže jsme viděli a... No ne, tak... To chápu, já doteďka nevěděl, proč Google kalendáři si můžu dát jednotlivý kalendáře. Třeba Jiřina, Zdenka, Zuzana, že jo? No tak na to je to přesně připravený. Na to je vlastně polyamory kalendář. Prakticky. Čili vy jste v tom taková modernistka, že jo? To není jenom polyamory, vy pak jste ještě, jak se tomu říká ta zkratka, BMDSM, nebo jak je to? BDSM. BDSM. Mm-hmm. Jak je to, on to, pan Žantovský to bude znát z diplomacie? Myslíte, to jsme nebrali v diplomacii, ne? No tak to budete brzy probírat. BDSM to vychází z takový anglický zkratky, že jo? Jak je to? To body? Zajímá vás ty slova, z kterých je to zkratka. No, oni to vlastně uvozují, body. Tak je to bondáž. Dominance, submisivita, sadismus, masochismus. Tak, tak. No to je česky jako jo. Tak oni ty slova, jak se překládají do češtiny, tak vlastně zůstanou stejný. Takže no já myslím, že anglicky to je, že to vychází z angličtiny. No jasně, ale dominance a dominance, to jakoby no, to je začíná na stejný. To rozumíte, ne? No aha. Teď už jo, no. Teď už jo. A teď bychom si to, bondáž, to začíná. Bondáž. Bondáž. To je svazování. Bondáž je jako bandáž. Ano. No ne, a teďko počkejte. Voda je svazování. Ano. A co jako? Jako se sejdeme, úplně se svážem, nebo co? Jo. Tak by to mohlo probíhat? Čili já přijdu na futrovaný obinadlama.
Standardně se používají provazy, ale určitě pokud by někomu jako objednatla, tak já bych s tím neměla problém. Ale objednatla by bylo možná pokrok takovej, ne? Že bychom si udělali jako jinou atmosféru. Čili normálně se s provazama je bondáž. A teďko já tomu nerozumím. No. Seďte rovně, pane Žantovský. Já poslouchám. Se začal zajímat. A tak vy jste taky tak blíž, ty najednou. Jo, zdá se, že překročil červenou linii, no. Ale ta bondáž. Ano. Tam jenom bych to řekl, že když se sejdeme, já budu mít provazy, vy máte provazy. A teď jako co? Čau a... Tak to může samozřejmě jako probíhat spousta různýma způsobama. Ne, tak ale mě to uveďte, já jsem v tom úplně jako netknutej. Přijdu s provazem vybavený všecko. No a teď abych nepůsobil jak blbej. No k vám, no tak přece se nepůjdu k Žantákovi tady jako. Já jsem tady kvůli té knížce. No, přijdu k vám. No. No a vy řeknete ahoj, nebo nějaký pozdrav. Myslíte si, že máme jako tajný pozdrav, jo? Ne tajný, ale že skol, vodáci, nebo já nevím co. To přece to záleží, jaký je mezi náma vztah tady v tom našem případě. No dejme tomu, že je takový poutavej. Takže jsme jako milenci. Dejme tomu takový začínající milenci, ale já jsem ostýchavý s tou bondáží zatím. Jasně. Čili já přijdu, mám věci sebou, provazy. Kolik asi? No, desítky metrů ideálně, desítky aby bylo jako jistota. Pozor to, abych to vynášel do patra. A tak zase nejsou tak tlustý. Můžou být tenčí? No ne ty papírový do serve, ale jako tenčí provázek. Tak tenčí než jako lana, aby to jste si představoval, dobře. Že to táhnete do ne, toho patra. Ne, to ne, no dobře, já přinesu teda desítky metrů, to znamená vezmu velký kola ve stavebninách. Provázky. A teď jako, protože to tak neznám, bude to moje první jako bondáž, tak přijdu a teď vy mě pomůžete, ne, jako zkušená. A abych se trošku zorientovala v tom příběhu, svazovat budu já vás nebo vy mě? No to jsem se chtěl zeptat. Jo. A takhle, tam asi se vychází z toho, co koho baví, ne? Nebo samozřejmě. Co? A co baví vás radši? Já jsem radši ta svazovaná. No tak to by nám vyšlo. Ale v tom případě nevím, jako, jestli vám můžu jako pomáhat s tou nesmělostí. Ne, to ne, to ne. No ne, tak já se na vás vrhnu jako na balík v podstatě. A tak to bych asi... Jako já vážu balíky strašně, ale na tohle by to mohlo být naopak jako dobrý. Tak asi jako než bychom začali, no. Tak by bylo dobrý si chvilku povídat, jo, tak si jako na sebe zvyknout. No tak asi vy byste se mě zeptal, jestli nemám třeba nějaký zdravotní problémy, na co si musíte dávat pozor. Jako proč? No, kdybych třeba měl něco s rukou a vy byste mi špatně jako no to bych řekl, jsi OK, já taky jsem OK, no. Tak pojďme se vázat. Nebo nevažme se. Odvažme se. Tak. Svažme se. Pojď se odvázat, svážeme se. No teď bych vás začal jako poutat. Ještě jedna důležitá věc, která tam probíhá, že většinou se domlouvá nějaké jako safe word, nějaká stopka, nějaké slovo, které když vyslovím, tak okamžitě všechno končí. Vy když ho vyslovím. Tak jako vy můžete taky, ale častěji to teda vyslovuje ten svázaný. Jste svázaný. No. A to znamená, vy když to řeknete, konec svazování. Jasně. A okamžitě rozbalování. Okamžitě, někdy, když je to potřeba, je rozstříhat. Nestává se to často, ale kdyby bylo někdy potřeba, i rozstříhat, tak... Jo, to člověk může strávit celý den opravdu jenom, že svazuje a pak to zase rozvazuje, pak se ještě balej provazy. Když ho to baví. Ježiš, ono je s tím teda, no jo, ono je to vlastně taková nádeníčina úplně. Tak to máme bondáž, no, nevím, jestli bych na to byl. A pak máme, pak je tam... Pak tam byla ta dominance a submisivita. Dominance a submisivita, tak tam vás asi baví submisivita, ne? Tak zkoušela jsem obě, submisivita mě momentálně láká víc. Víc. To znamená, já bych byl dominance, jo. A bude vás to zas bavit, anebo to zase bude baví, jenom, no. Abych měla radost? Na to jsem jako dělaný. Čili já bych přišel, zase možná odevřete, já vás vezmu byčem, ne? No tak počkat, to už řeknu, je zase ten cynismus. No je, tak jde to? No to už jsme v tom sadismu. Jo, to jsme přeskočili do toho. No.
Tak dominance je jak? Tak ta... Přijdu, sundej mi boty. To by šlo asi, to by šlo. No. Nejen boty. Dejme tomu. No tak to máme provazy, dominance. A teď je to sadomaso teda? Teď je to sadomaso, konečně. To znamená bičem hned ve dveří. A ona řekne díky, jo? Pane, samozřejmě. Díky, pane, já zapomněl. Já to řekl jak šupák. Díky, pane. No a takže vlastně zase jsou ty role takhle daný. Tak to bylo sado a pak je? Masochismus. Masochismus. No a to je jak? No tak to je ten, co dostane tím bičem a líbí se mu to ještě. Aha. No a to si neumím představit, vy jo? Docela si to umím představit. No tak ono jde o to, aby se nikomu z nich nic nestalo ještě, že jo? Samozřejmě. A taky tam platí to, že když řeknete, tak je konec. A co se používá za takový slovo? Kdybych se dostal nějaký mlenice, abych věděl, jak to zastavit. Tak standardně se většinou používá stop. Stop, jo, tomu bych rozuměl. To je takový... Je to vybraný, aby to nebylo jako slovo, který člověk řekne v nějakým jako víru vášně, protože nějaký ne může zaznít. Jo. A ještě může... jsou jiný lidi, kteří mají rádi jako semafor a říkají červená, žlutá. Či jako žlutá, jakože už se to blíží, že to jako nebude dobrý a červená řekne... konec. Já vám řekne žlutá, pak řekne znovu zelená. To se asi může stát. Jo. No ale stalo se možná nějaký úraz někdy, ne? A... Tak jako, že si jako vám začne brnět ruka a to se zase rozváže a zase přestane brnět. No a třeba, kdybych vás svázal do kozelce a odešel? To by od vás vůbec nebylo hezký. No to dobře, se ale já bych řekl, to je sadomaso. No. No, tak... Teď začalo sadomaso a nekoukej na mě jak balík. No. No. Tak to a řekl bych, mě je teď dobře. To už bych se jako na vás příště asi abyste jako... řekla stop, já bych řekl, koho to zajímá. Hranema Virgerová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.